Ahoj, já jsem Romana a vítám vás u dalšího videa. Dneska tu jsem si zahrajeme Minecraft a dneska tu jsem společně s Tomem. Ahoj Tome. Čau. Tak, zahrajeme si Minecraft, protože já jsem byl moc rád. Chtěl jsem natáčet s Filipem jsem natáčel včera a dneska natočím s Tomášem. Takže já jsem si stáhl mapu. Jo, tady. Jsem si stáhl mapu, nainstalujeme mapu a půjdeme hrát. Než to stáhne. Tak. Instalace. Yes. Už se to nainstalovalo. To se stalo. Tak. To mě vyhodilo. Teď jdeme na Minecraft. A tak teď úplně dolů a tam by to... Předtím jsem vydával video, jak stáhnout Minecraft, nebo Minecraft, a tam bylo 3 zhlédnutí a 2 lajky, moc děkuju. U prvního videa a... Pak jsem pustil video Roman, to byl parkour a to jsem hrál to jsme tam jenom tak hráli. Pak Mám 5 dřev. teď už hrajeme spolu, Kde jsi? ale nesmíme se prozraďovat. Ty krása, tady nic moc není. Co? Tady nic moc ne, on mě vidí. What the fuck? Ty jsi mě neviděl? Viděl. Oh, tak se koukni, kde On jsem. je tam. Nejsem. Ty vole. Do prd. Hej, kde jsi? Já nemůžu ven. Oh my god. Oj. Ej, jdi tady. Kurdia. Oh. Kde je? Ahoj. Jdi pryč. Ticho, ale. Komu? Tak jo. OK. Tak jo. Ticho. Já tady pomlátím. Já taky. Nehne na pokoj. Ne, mě. Pojď sem. Jo, konečně jsem venku. What the fuck? Ne, nedávej mě do té kruté díry. Ne, spadni. Ahoj. Ne, prosím, ne mě. Proč? Protože ti utíkám. What the fuck? Ne, jedná půl srdíčka. What the fuck? To už nedám. Oka, já mám 1,5 srdíčka, what the fuck? Jdu za tebou. Oj. Díky. Já jsem gamer. To krása. Ne. Kámo. Ty jsi zlej. Si dávej na mě bacha. Nebudu, nemusím. S Bohem. Pánem Bohu, hej. Kretena, kde jsi? What? Are you ready? Giddy. Nešli na Kde jsi? Giddy. Oh my god. Kurňa, co tady vidím.
What the fuck? To si děláš srandu, že mě nevidíš. Oh my god, já tě vidím. Kamo. Ty jsi nedošel? Jdu se. What? Oh, ty jsi tam. No jdeš. Oh my god, ty jsi neprošel. Já jsem pod mostou. Ty blbče. Ahoj. Kde jsi? Pod mostem. U Zlata. Ty vole. Jo, už tebe. Hej. Pomoc. Já jsem se tu schoval. Ty blbče. A už je večer. Za tebe půjdou zamíky. Ty vole. Tak vaše to. Jdem ráno. Potřebuji nějaké jídlo. Ráno. Já jsem Ráno. ráno. Kde jsi? Nikde. Neřeknu. Mám diamantový meč, kámo. Já také. Ale ten diamantový. Kámo, ale já mám skin tenhle. Takže jsem maskovaný moc. Nečuč, kde jsem. What? A teď kam, jako? Ahoj. Blbče, pojď sem. Nepůjdu. Já se bojím. No, ale ty jsi kreten. Nedošáhneš. Ale pojď. Nedošáhneš. Ale co? Kde jsi? Já jsem hladový. Ty. Jsem hladový. Jdeme na něho! Ticho. Do záchodu.